Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u tady tohle videa. A tady to video bude takový speciálnější. Připravil jsem si pro vás totiž eventový kalendář, tak jsem to pracovně pojmenoval. A je to v podstatě kalendář všech eventů, který se v nás jako v blízké budoucnosti nějak jako objeví ve hře. Připravil jsem si to pro vás takhle pěkně graficky, takže já si teďka na chvilinku vypnu webku a vy si to můžete screenshotnout. A pokud se na to koukáte na mobilu a prostě bude, můžete mít prostě fotku takhle všech, všech eventů, který, který budou. Takže tu webku vypnu teď. Udělejte screenshot. Chápu, že vám to může trvat díl. Tak a uh, něco si řekneme ke každému tomu eventu, protože ne všichni koukali na ten uh, Wargamingovský stream a... Tak se o tom všem tady pobavíme. Já jenom bych chtěl uh, říct takhle do éteru, že um, všechny tady ty novinky se dají uh, najít na našem komunitním Xero Discordu, kde je tohle dobou už 930 lidí, to je úplně šílený. Pokud ještě nejste na Xero Discordu, tak rozhodně doporučuji joinout, odkaz je v popisu, v popisu tohohle videa, anebo případně připnutej uh, dole v komentářích. Jsou tady všechny novinky, uh, co se týče hry, všechny nově příchozí tanky, všechny eventy. Já tady oznamuju uh, videa, jsou tu různý zajímavý důležité oznámení, takže pokud ještě nejste na Xero Discordu, tak rozhodně uh, doporučuju napravit. Tak jo, uh, vrneme se teda na ten, uh, ten uh, eventový kalendář. Uh, začneme hned tady na začátku a začneme uh, nějakým tím tradeovacím eventem, nebo já nevím, jak se ten event přesně jmenuje. Prostě ten event, uh, který nám představil VG na tom streamu, uh, pardon, bude pardon bude fungovat tak, že uh, vy se budete moci za kredity, případně za boostery. Díky Bohu, já mám 4000 boostrů na posádku, konečně se jich můžu zbavit. Vy si budete moct za tyhle boostry, případně kredity, nakoupit uh, Golden Globy. A Golden Globy potom můžete uh, tadyhle v tom obchodě tradeovat za kontejnery, uh, uh, který obsahují tadyhle ty odměny. Je zajímavý, že jsou tady odměny, části certifikátů na uh, nějaký tanky, které dřív byly v Tech které a už teďka nejsou. Je, jedná se o Panzersifla, neboli Toastováč, uh, Churchilla G.C. a nějaký low uh, Part of a camouflage for the MS-1. OK, zajímavý, to upřímně nevím, nevím co znamená. Uh, dál potom... Si tady můžete klejnout uh, kamo, který vypadá nějak takhle. Jmenuje se Jupiter a mně se osobně docela líbí. Asi se to nikam nekoupím, ale tak, why not, uh, když budete mít přebytek Golden Globů. Tak, uh, why not? Uh, ty přepočty si, když tak uděláte sami, kolik budete potřebovat uh, bůstru, případně kreditů na ty jednotlivý itemy, to si, asi zvládnete každý udělat sami, velmi zajímavý, budete si moct klejmnout za jenom 250 uh, Golden Globů uh, dva desetinásobky známe pětinásobky desetinásobky, to znamená, že vy budete schopný, když se vám fakt povede hodně dobrá bitva se uh, jako za všema boostrama, vy budete schopný udělat prostě 30, 40 tisíc tisíc zkušeností za bitvu pokud se vám to povede na týru 8, tak v podstatě můžete mít jednu čtvrtinu celého grindu na devítku za jednu bitvu. Můžete mít dva ty desetinásobky, takže tohle se mi upřímně moc nelíbí. Mně se nelíbí, jak Wargaming usnadňuje hráčům se dostávat na ty vysoké týry, protože pak ten matchmaking vypadá úplně otřesně, když prostě desítky mají lidi, co mají 12 bitev a 38 winrate, já, když jsem 6 let zpátky začal tuhle hru hrát, tak prostě dostat se na desítku bylo něco úplně wow a trvalo to klidně 2000 bitv se dostat na jednu desítku. A já jsem při pěti tisících bitvách měl desítky dvě a byl jsem na to hrdý a nebylo tak jako moc takových jako já. A teďka fakt můžete vyxpit Celou linii během dvou, tří dnů, když máte Battle Passy pětinásobky, desetinásobky, a to se mi úplně, úplně nelíbí. Ale zpátky tady k tomu eventu. Uh, dále se budete moct klejmout pozadí, profilový, který vypadá nějak takhle. Uh, prostě můžete flexit tím, že jste bohatý, <laughs> máte hodně kreditů, hodně boosterů A já, jo, mně se asi docela líbí why not, uh, Asi se ho klejmnu. asi určitě si ho klejmnu a, pak můžete tady ještě dotradovat uh, ně, něco za golden boostery, za gold boostery, takže můžete mít 50 gold boosterů. Takže tohleto k tomu, k eventu, uh, asi why not, určitě, určitě se těšte, uděláme nějaký speciální stream a uděláme velký, uděláme velký nakupování za těch mých v součtu třeba 10 tisíc boostů, který mám. A mám taky 6, 60 milionů kreditů, takže můžeme udělat nějaký huge, huge nakupování a uh, můžete teda dojít, uh, dojít potom na stream rozhodně. Vám dám vědět na Discordu, případně na Instagramu, kam taky dejte follow, taky odkaz v popisu, případně připlej v komentářích. Jeden z důvodů, proč být na Discordu a mít follow na IG. Uh, a uh, to zatím... Uh, to je teda všechno k tomu, k, tomu, k tomu prvnímu eventu. Ten teda bude začínat uh, vlastně zítra, 26.3. 3. a bude trvat až do 5. dubna. Dále od 31. března, což je teda za necelý týden uh, do 4. dubna uh, budou Burning Games, o těch se nebudeme ani bavit, to je nejhorší uh, fan mod, který kdy VGčko uh, jako tady nám prezentovalo, o tom se asi shodneme naprosto všichni, případně do komentářů mi napište, co si myslíte o Burning Games a tímhle se můžeme skončit Burning Games. od 1. dubna do 30. dubna bude novej Battle Pass, Battle Pass, který bude nést název, to vám hnedka můžu říct, Red Planet, Rudá planeta. Právě je to asi related nějak, nevím, Marzu, M Marzu asi, že jo. Čemu jinýmu. E v tom Battle Passu si budete moct claimnout e právě toho nového vesmírného Cromwella, který ho Wargaming poslal na e do vesmíru, což je docela zajímavý tank. E a, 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 tak, toliko k Battle Passu. Klasicky v Battle Passu pak budou boostry a slevy a kamufláže. Ty kamufláže si můžeme mimochodem ukázat, Kamufláže z nového Battle Passu uh, máme taky zveřejněný tady na uh, Xero Discordu a takhle bude vypadat jedna, takhle druhá, takhle třetí, prostě vesmírně, vesmírně related kamufláže a, a, a se se mi nelíbí doslova ani jedna, takže toliko asi k těm kamuflážím. Uh, takže toliko k Battle Passu, samozřejmě tam budou zase kontejnery, teda kontejnery, trezory, který můžete naplňovat, takže za těch 150 korun, kolik z Battle Pass, budete mít velmi pěkný tank a spoustu odměn, takže za mě Worf. Teď vám vypnu webku, ať vidíte další event a to je, asi na tohle hodně, hodně čekáte, od 9. dubna do 16. dubna bude event o raketového Sheridana. Ano, slyšíte správně, bude event o Raketového Sheridana a uh, já vám hnedka řeknu, uh, vlastně co pro ten event budete, budete muset udělat. Uh, já jenom si to tady rychle naskroluju, uh, já se pomlouvám, já jsem to možná měl mít jako, ale já to tady mám no to je jedno, tady to máme. Uh, den se bude dát získat za 140 výher na týdnu 8 až 10 a bude to trvat týdnem, týden. Jednoduchou matematikou, jednoduchou matematikou uh, nám vychází, že to je 20 vinů na den. A největší paradox bylo, že, že nám Alexandra uh, v tomhletom videu řekla, že VG chce, aby ten tank zůstal vzácnej, a hned na to řekla, že na to budete, že na to Sheridana budete potřebovat 20 vinů za den. Což prostě stačí, abyste na hodinku a půl, dvě hodinky denně sedli k tankům a budete mít raketový Sheridana. V zásadě já proti tomu nic nemám, já fanmody nehraju, takže je mi úplně jedno, jako ať si předají do fanmódů třeba, třeba, nevím, všechny tanky raketový, to se mně netýká, ale pro vás, který jste... Nezískali raketový Ošeridena, protože jste neměli Sheridena v garáži, když se odstraňovaly rakety. Tak uh, se nyní k němu budete moc dostat a budete se moct raketovat ve fan módech, takže pro vás asi jediný plus. Takže 20 vinů každý den po dobu uh, 6. až 16. dubna. Uh, pro hráče, který už toho raketového Ošeridena mají, tak bude nějaká alternativní odměna, zatím nikde nebylo líknutý co, takže to se necháme překvapit. A poslední, uh, poslední uh, event, ten bude v datech 12.4. až 18. 18.4. A to bude Gravity Mod. Gravity Mod, to asi všichni známe, máme ho rádi. E tohle je actually jeden z mála těch fanmódů, který jsem si občas zahrál, protože je to docela sranda. A bude to klasický gravity mod, jak ho známe, akorát, myslím si, že tam bude víc map, že tam bude víc map, protože Wargaming nám tady ukazoval uh, i některé mapy, na kterých to dřív nebylo. A uh, v tomto módu bude nově ta, tady ta nová abilitka, tady je to nová abilitka a to je v podstatě jumpování. Uh, já to tady zkusím nějak posunout, kde, ten, kde, nám tady úplně jumpne a uh, jo, ta nová abilitka je prostě skákání, takže uh, si budete moc jumpovat po mapách, věřím tomu, že to bude asi docela sranda, asi dáme nějaký jeden stream, kde budem prostě, kde vemu třeba někoho, někoho z mých lidí ze streamu do chaty, raketový šeridény a budem prostě skákat. Uh, asi spíš jenom kvůli tomu skákání, protože díky tomu skákání a díky tomu, že to, že to skákání je v no gravity modu, tak fakt jako můžete skákat prostě hrozně moc a můžete si vyskočit na různý zajímavý pozice. Tady v tom videu tady bylo prostě nějak, tady prostě krásná, krásná ukázka toho, co budete moct v tom, v tom modu udělat. Nutno podotknout, tuhle tu jumpovací abilitku budou mít jenom metka, lighty a tdčka, Heviny nemůžou skákat, ale bude to asi docela sranda, dá se prostě, dají se úplně nesmyslně přeskakovat budovy, dá se skákat na baráky, dostávat se vidíte na zajímavý pozice. Takže uh, to bude asi docela zajímavý sranda. Takže na to se taky rozhodně můžete těšit, že z toho bude nějaký uh, nějaký streamec. Tak jo, uh, já doufám, že se vám tady ten eventový kalendář líbil. Rozhodně mi napište do komentářů, jestli se vám pomohl, jestli jste se tady dozvěděli něco novýho napište mi, jaký event se vám líbí, kterýho se budete účastnit a tak dále a tak dále. Ještě jednou vypnu tu webku, kdybyste náhodou si potřebovali udělat fotečku znova a to by bylo teda všechno pro tady to videjko. Já chci moc krát poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu. Moc krát mi pomáháte a já si to fakt nevýslovně vážím. Vím, říkám to v každém videu, ale prostě si to zasloužíte. Takže moc krát, moc krát děkuju. Uh, pokud se vám tohleto video teda líbilo a pomohlo, rozhodně dejte like, do komentářů mi napište cokoliv o tom eventu, o Burning Games, Raketovém, Sheridanovi, Battle Passu, Cromwellovenovém, úplně o čemkoliv, pokecáme si o tom a, a tak. Mějte se pěkně, děkuju moc, čekněte ten, ten popis uh, videa, naleznete tam teda je, ještě jednou komunitní Instagram se všema novinkama, uh, komunitní Discord se všema novinkama, a taky odkaz na moji novou značku návleku na prsty pro hraní na dotykových displej proti pocení Touch Gear, takže stay tuned. Mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa zase ahoj nebo streamu.